Sportovkyně, sportovce, učitelé na hřišti sportovního centra Mládeže v Prostějově, kde ve spolupráci s Fotbalovou asociací České republiky, Okresním fotbalovým svazem a oddílem 1. SK Prostějov proběhne v rámci měsíce a náboru akce Můj první gól. Samozřejmě zde vítám profesionálního trenéra Mládeže Olomouckého kraje pana Oldřicha Vitonského. Vítám zde garanta za tuto akci pana Radima Weisera a na úvod předám panu Vitonskému slovo, že vám řekne pár informací. Kluci a holky, tato akce se pořádá v letošním roce úplně jako první v takovém velkém rozsahu a má za cíl nejenom vás získat pro fotbal, ale získat vás pro sport jako takový, aby vás to bavilo, abyste si chtěli zvítězit v nějakých těch soutěžích, které budou a podobně. Věřím, že řada z vás díky dnešku se k tomu sportu trošku víc přikloní, že se bude chtět bavit sportem a že toho budou využívat i ve vazbě na vaše rodiče, kteří s vámi budou na ty sportovní podujetí chodit, na ty zápasy, utkání, atletiku a jiné sporty, které si případně vyberete. Samozřejmě naším cílem je v první řadě vás získat pro fotbal a musím říct jednu důležitou věc. Netýká se to jenom kluků, ale týká se to i holek. A že holky můžou být vynikající, to vám můžu potvrdit, protože jako trenér jsem měl v loňském roce 2 holky v týmu, který hrál žákovskou ligu. Dneska mají něco přes 15 roků a jsou už v reprezentaci České republiky. Takže i holky v tom fotbalu máte otevřenou cestu a věřím, že řada z vás se k tomu fotbalu přihlásí a bude chtět stejným způsobem sportovat. Zároveň mi dovolte, abych poděkoval i vašemu doprovodu, paním učitelkám a panu učiteli, kteří tady s vámi jsou a svojí přítomností umožnili, abyste se této akce mohli zúčastnit. A jinak, chcete si zasportovat? Chcete si zasportovat? Postav Eliška jde. Nevadí, nevadí. Pojď, Elčo, pojď, rozběhni se, neboj. A dobře, nevadí. Hop. Znovu. A na druhou stranu. Pojď, pojď, to je ono. A výborně, super. A branku. Nevadí zpátky kousek. A už. Dobře. A branku. Ta dírka je strašně malá.